kupovali hromady knih. Milé děti, společně jsme došli v průběhu tábora až na vrchol hory. Zahráli jsme si hry, pojezdili jsme si na kole. Líbilo se vám to? Ano! Chcete zase tábor příští rok? Ano! Perfektní. Tak to teďka spolu oslavíme, zakončíme. Byli jste výborný, šikovný, hodný. Skoro pořád. A my se na vás těšíme zase za rok tady ve Štěpánu. Hurá! Hurá! Tak se pojďte pro medaile. Zástup, zástup. Podle věku. Aha, takže nejmladší je tady Kajinka. Perfekt, Kajinka. To je tvůj první tábor, že jo? Yeah. Tak ti gratuluju. Za to, že jsi zvládla svůj první. Tvůj první tábor, jo? Jsi moc šikovná holčička. Moc šikovná. Je, Kaji, je. Smrdím, to je hrozně, smrdím. Nemůžu ani zase pohnout tomu ty hadry. Těším do sprchy. Tak Darinko, Masné, taky gratuluju, jsi šikovná, tobě tvůj tábor už je to asi tak 25. Za to, že druhá polovina tábora byla bez dřevu. No ale to jsem si všimla, vynikající. Hezky, Daria. A teď už je asi Vašek, jo? No. Tak už říkaj Vašku. Už máš taky několikátej tábor, takže ti gratuluju. Vašik, Vašik. Teď nevím, jestli to přetáhnu přes tu tvojí helmu. Jako. Jo! A kdo je potom dál? Vládí. Tak Vládí, nebo Rafík, ne? Nebo jak to tam je? Vládí jsem. To je jedno, už teďka dávejte tak ze strany. Takže ti taky gratuluju a děkujeme, že jsme tady u vás mohli být. Jo? Tak jo. Že jsi nám ukázal všechny polní cesty. Jo, to bylo super. Jsme nezabloudili kvůli tobě. Ládík, Ládík, super. Tak teď Rafík. Rafi, pojď. Nechceš medaily. První český tábor. Medaily, pojď. Peněrku, pojď. Může ti to dát aspoň na krk? Počkávám, on nechce. Tak jo, tak to zvládnu. Podívej se na mě. Chceš banán? Chce Vašík banán? Chceš banán, Vašičku? Já chci banán. A teď je kdo? Může voda přijít? Alička. Teď je Alička. Alička. Ládí, chceš banán? Ne. Ty jsi zelenou, víš? Jsi zelenou, jo. Tak. Gratuluju ti, zkušená tábornice. Výborně. Děkuji. Děkuji. A teď je kdo? Oliver. Oliver, tak pojď. Oliver, ne, Jo, vy to máte chaličko. Tak ti gratuluju. Dobrý fleky. Hezky. Olík, Olík. Čau. Mikeš, Miki. Tak ti gratuluju. Moc pěkný tábor, zkušený táborník. Tak ti gratuluju. Miki, Anda, podívej se na mě. Hurá! Přišli se máme do kamery na Fridu Lenuna. Tady, kukuč. A teď už je... Martička. Ne, teď je... Jo, Martička. A jo, pojď. Marti, Marti. Tak. Bali stane. Gratuluju ti. Líbilo se ti tady? Tak jo, děkujeme za zahraniční účast. Výborný Marti, tak zkusíme to tady. Doufám, že přijde. Jo, těšíme se příště. Holčičí partu, co jste tady měli. Perfektní, gratulujeme. Martička. Martička. Ahoj.
Na počkej, má taky pomešek. Ale hodně si nosí kýmu. Další kamarády se vám. Konečně tam měl klid, ne? Matýsek, Matýsek, hurá! A děkujeme tetě Lucii, Kazi, tetě a Libuši dohromady, která nám umožnila tady ten tábor mít. Hurá!